Ne. Ty nechceš? Ne, že není pravda, že se nechci oženit. Totiž já se chci velice... Oh! Dávejte pozor, nezapomněl jste, že máte přinést prsten? Prsten? Ano, jistě. Upadl mu prsten! Ten se vůbec oženit nechce! Promiňte, mám ho. Ubij lupáku jeden, zmiz! Do ruky své... Ach, pro boha, ne. Pamatuj, že má svíčka podpálí tvou matku. To je k ničemu.